den, zdraví vás Jakub, nyní z Brna, jsme na veletrhu Garden a s námi je tu i Garden TV. Pojďme se podívat k nějakému stánku. Teď nás tu zaujal stánek Paul Garden. Dobrý den. Dobrý den, můžu se zeptat, čím je zdejší vybavení pro zahradu speciální? Já jsem viděl, že tady teďka leštíte nářadí, vypadá ve velice dobré kvalitě, povídejte. To nářadí má rozdíl od běžného nářadí takový, že se nad tím nářadím někdo zamýšlel, když ho vyráběl. Tenhle Reach, to je naše vlajková loď, našeho Fiskar Paul Garden edice. Jak si všimnete, je na první pohled odlišný od normálního Reache. Má speciální ergonomické tvarování. Vidím, je to velice zajímavé. Výborně se drží, speciálně upravený pro Paulovy ruce a tady pro práci na silnici má i odrazku. Ano, vidím, že i při ukazování... Máme ho ve dvou variantách. Ano, ano. Kdybyste si chtěl koupit, je to tady v akci dneska. Ten je pro speciální betonovou, jak vidíte třeba tady betonovou zem. Vidíte, že má špičku, zabořím se hlubokou, ukážu vám tenhle. Ten je rovnej a nezabořím se skoro vůbec, vidíte, šlapu prostě jak a ano. Je to určitě dobrý vychytávky, protože značka Paul Garden značka Fiskar se na trhu už dlouho, ale se speciální edice zahradníka Paul Garden dovedla značka Fiskar své výrobky do totální dobré kvality. Tak si vám zapomněl říct, že se na to používají tyhle speciální rukavice, které jsou vodotěsné, které jsou krásně prodyšný. A když si vezmete ten Rage do ruky, tak vám prostě z toho nesklouzne. Mají speciální odpružení, že vlastně když s ním mlátíte do kamení zdi, tak to vůbec necítíte. Ano, můžu se jenom zeptat? Pak mám speciální lopatu. Ano. Řekl, že to je normální lopata. Ano, koukám, že to je normální srdcovka, ale není. Ta se liší tímhle šroubem. Tenhle šroub je z platiny a nevyšroubovává jako normální lopat. Zase, někdo si prostě vzal lopatu, pracoval s ní, vyšroubovala se mu, my jsme se nad tím zamysleli, udělali jsme nevyšroubovávatelný šroub. Ano, to je velice zajímavý detail. Tohle je jenom v podstatě vinylová varianta toho platinového šroubu. Jasný. Já bych se chtěl zeptat ještě k těm rukavicím. Vrátil bych se k rukavicím Paul Garden. Ty jsou přímo továrna Paul Garden? Ty šijem v Číně, no. Jasný. Já se chci zeptat, jestli barví. Barví? Vůbec. Vůbec z nich není bordel, nic, krásně větrají, vidíte, že nemám vůbec spocený ruce, obarvený nic. Můžu si šádnout? Jo. Určitě. Naprosto suché, příjemné jak vidíte, jsou naprosto suché. Můžu se zeptat? Klidně bych nich mohl jíst? Ano, zeptám se, na velké internetové síti o zahradách je to tak měsíc, je to nějakou novinku o nějakých rukavicích, nevím, jestli to nejsou náhodou tyhle, že mají vevnitř už zabudovaný dávkování krému na ruce, Neutrogena. Jsou to tyto rukavice? Jsou to tyto, akorát musíte si koupit ještě rozšíření za pouhých 17 500. Si vezmete baťůžek na záda, připojíte si sem takovou speciální hadičku a dávkuje vám to tam jak krém a když končíte s prací, můžete si to přepnout a dává vám to tam rovnou mejdlo. Takže se pak jenom popláchnete ruce a jdete domů. Urychluje to asi tak o 5 minut denní práci. A můžeme se věnovat více rodině a to... Za těch 17 000 určitě vyplatí. Ano. Vidím zde další výrobky firmy Fiskar a Paul Garden. Můžu se zeptat na ten klumpáč, ten mě zaujal velice. Klumpáč? Vypadá zase jako obyčejný klumpáč, nicméně vy, jak říkáte, se nad věcmi zamýšlíte. Přesně tak. Zase, klumpáč se normálně kejve. Ano. My jsme vymysleli tento speciální klínek. Klínek sirka? Klínek sirka, přesně tak, díky kterému ten krumpáč se skoro nekejve. Ano. Kejve se jenom tak akorát, aby to bylo příjemné, aby vám zase tlumil rány do země, ten krumpáč. Ano, takže když mám toto tlumí rány do země a rukavice jsou speciálně odpružené, takže vlastně pracujete v pohodlí. Naprosto v pohodlí, přesně tak. Ano. To je pro firmu Garden velice důležité. Paul Garden, samozřejmě Paul Garden. Mě tato firma velice zaujala. Já musím říct, že jsem naprosto dojat myšlenkami
technologů z firmy Paul Garden. Pojďme se podívat dál. Máme tady speciální koště Paul Garden. Koště. To se zase liší od normálního koštěte těmato speciálníma hřebíkama. Ano. Které zase by neměly vylejzat. Mají na konci takovou rozštěpenou tu. Vidíte jeden hřebík, který koště. Jasný, to je paráda. Pak se to liší tím, že jsme uřezli rukoj. Vidím. Já si půlmetrová metr. Každý ti řekne, že je to k ničemu, že se člověk musí ohýbat. Ale když jste ohnutý, máte kratší rukojeť, působíte vyšší silou, zase se tolik nenamáháte. Ano. Kombinaci se speciálními rukavici. Můžu se zeptat, kde jste brali taky inspiraci k těmto vylepšením? Nebylo to někde u nějakých, jak bych to řekl, starých pánů? Vlastně konceptovali, nebo sami jsme si dělali pár zahrad a pár starých pánů, když šlo kolem nás, poradili nám nějaký fígle, poradili nám, jak něco zlepšit a vlastně zapojili jsme i vlastní fantazii. Ano, takže vaše inovace jsou velice praktické a kvalitní. Řeknu, to je speciální vlastně předkoště, když metete tímto směrem, tak nabírá hrubší věci a tady tím nabíráte až ty jemnější. Tam to i krásně třídí ten prach a pak to je naprosto dobré. Tak, dále bych se chtěl zeptat na tuto prohazovačku, jestli byste mi mohl předvést i názornou práci s prohazovačkou. Jakým rejčem chcete? Lopatou. Srdcovkou Paul Garden. Se speciálním platinovým a zase nejdůležitější na tom jsou ty rukavice, to je naše vlajková loď, v podstatě s těma rejčema, takže chcete píchací způsob nebo? Oboj, veškerý. To píchací způsob, to dělají hlavně mladší jedinci. A vlastně naprotivačka je kouzelná v tom, že vám oddělí ten hrubej materiál od toho jemného. Ano, my známe z různých obchodů čínské prohazovací systémy, které stojí velice za hovno, ale tady to je i speciální, že když chcete udělat hrubší směs, tak to házíte více sem. Tady máte speciální okno, kde vám sem tam propadne nějaký... Ano, to co mě velice zaujalo, to je velice výhodné. Nečum na ní, ty prasy. Takže pokračujeme v názorné ukázce prohazovací sítě Paul Garden. Nyní si ukážeme způsob mazovský. Pěkně od spodu, aby vám materiál padal na lopatu. Krásně od zhora, prostě. Ano. Ukážu vám znova rozdíl. Ano, docela se namáháte. Tohle je ten horší způsob. Vidím, že jde o neskušenost mladších ročníků. Kdybyste chtěl, firma Paul Garden vydává speciální příručku pracovat se srdcovkou. Ano. Která má 369 stran a 13 fotek, které jsou názorně popsané. Ano, to je velice hodné pro ty mladší ročníky, aby se naučili pracovat efektivně a neunavit se u té práce, protože dneska v firmě Paul Garden jde, to je naše heslo. Ano. Neunavit se u práce. Ano, máme tu poslední exponát, kolečko. Vypadá úplně jednoduše, můžeme si ukázat, že vše je funkční. Točíme. Ano. Tak, co se liší, v čem se liší toto kolečko od ostatních normálních koleček z Číny? Takže zase, pracovali jsme s pár kolečkama, všechny kolečka proreznou, ano. všechny kolečka se proděraví, tohle by nemělo. To kolečko je za prvý taková lehčí vychytávka, komplet pozinkovaný, ano. Nerezne, i když se obře. Je tam speciální barva proti oděru, která chrání i tu pozinkovanou vrstvu a kolečko má krásný lesk, jak vidíte. Jinak firma Paul Garden prodává speciální leštěnku na kolečka, aby se lejskalo. Pak ta práce je zase zábavnější, když se vám nářadí blejská. Ano. A takže má speciální kloub, kde jsou vlastně dvojitý ložiska, díky kterému se to kolo točí naprosto volně, jak vidíte. Ano, a je to vidět. O třetinu víc nákladu při stejné náloze. Ano.
děkuju tady panu Dominikovi Radinovi, který je obchodním zástupcem firmy Paul Garden. Nyní už asi není potřeba chodit k dalším stánkům. My jsme si vybrali Paul Garden. Nyní se loučíme z výstaviště Brno a dále dalším pokračování našeho seriálu o zahradách si povíme o čistících prostředcích na zahradu a leštidlech Paul Garden. Naschledanou.